Čus! Vítáme vás u prvního... Vítáme vás... Jo, u druhého party. Jo, počkej, já jsem zapomněl pozdravit. Jo, čus, já vás vítám teda u druhého partu s Legionem opět. Pane bože. To jdi do prvé. A prostě pokračujeme opět normálně, jo. Au, pohni prdej! A já už jsem za tebou, prosím tě. Dělej. Hele, 3, 2, 1 teď, jo? Kdyby jsi nepočítal a rovnou to udělal. Teď jsem to udělal! A kde jsem já, mi řekni do prdele? No pojď, ty jsi totiž neskočil. Nech to tam. Já to nemám plánu měnit. Jo, jasně. Smusa nemá plánu posrat celý level. Takže ty se nedostaneš. Trouba. Ale já mám takovej menší... Kurva, ale jsme v prdeli. Nasrat. No ale spíš ono jde o to, že ty se sem nedostaneš, protože tam je ta brána. Jaká brána? No, ten laser. Myslíš ty pořád? Dostaneš. Oh my god. A tak... Dobře, já už skáču dolů. Takže, tentokrát to uděláme správně, tentokrát se nikam dostaneme za tady ten let's play. To je let's play nebo gameplay? Prostě běž přede mnou, dělej, pohni. A jen, yes. Tak pojď, 3, 2, 1, teď, tlač už do... Oh my god. Tak a teďka, ty udělej portál tady a tady. Kde? Tamhle. A za tebou. A, teď ti musím posrat. Ano. Ano. To je nádhera, co? Ano. A oni mě zabijou. What, ty jsi tam dostal? Jo. Mám tam chcít, než ty zmrdo. Ale spíš jak já se sem mám dostat, ty idioté. I have no idea. I don't care. Aren't important. Tady čínsko. Já, dobrý. Víš, jak se číš jako ženská. Čas sej. Kam jdeš do hajzlu? Daj se! Akorát teď bych chtěl... Ale chápeš, že mě budeš potřebovat? Ne. Bitch. Směju se ti, ty chujovino. Já tobě už od té doby, co tě znám. Tak dělej. Doskočím to! Oh god! Ano! Oh, jo, tak se tam chcítni asi. Přežil jsem... Už si někde přežil, jsi úplnej idiot. Jo, já! Já naprosto hodnoplatný. No samozřejmě, protože tebe nikdo neposlouchá. A ty bys měl naslouchat. Woohoo! Takže, are you fucking ready? 3, 2, 1, teď, pojď! Oh, no. No a teďka to samý. Dělej do hajzlu! A tady. Ohni! A tady! No pič! Okay, tak uděláme si tam portál. Ale potom ty uděláš portál tady zase, až potom budeme nahoře a já to předělám. Chápeš, já to tam udělám ten normální portál. Prostě teďka udělej tady. Počkej, musíme nějak udělat, aby se trefili ty turety vymrdaný. Teď jsem to teďka naplánoval. Jo? Hele, potom, až se dostaneme tady nahoru, tak já tam rychle udělám svůj tmavě modrý portál, čímž to zase ponesu já, ty budeš mít volný portály. To znamená, že ty potom můžeš dělat tady a druhý dáš tam, aby nás ochránil. Chápeš? Jo, aha! Oh, sítěžeš, on to pochopil. Chytrý. To je chytrý. Bem. Tak a dělej! Já tady štipnu. A goddammit! Do piče! Já jsem dělal lás. Musím jít jako druhý, protože já tam nevidím. Je to daleko. Jak jako druhý? To znamená, že ty... Jasně, chápu, tak pojď. Ježišmarja, co to bylo za hlas? Drž hubu a pojď. Dělej. Oh god! Jdu jako první. Řekl jsem, že jdu jako první. Oh. God damn it! Chápeš, že už dalších 6 minut je úplně v prdeli. Prostě. Chápeš, že to rozdělení na partii se nevím to, když ho obtěžuje. No ale prostě ne, tak je to lepší. No jo, jasně, já jsem musel řekl, jsem sama první. Come on. Bitch! Takže pojď 3, 2, 1, teď. Yeah. A já jsem zase jako druhý. Sakra, nemůžeme se prohodit? Ty běž na druhou stranu. Jo, ale to stejně nepůjde, ty se nemáš jak dostat dopředu, no nic. Tak udělej ty portály. A co teď, a co teď, a co teď, a co teď? Já prostě nevím, co nás nemá okrát. Jo. Proč je to nenapadlo dřív? Idiote. Tebe. Počkej, ej, poslouchej mě. Já poslouchám tady tu věcičku. Legion. Ah! Idiot. Ty idiote nasranej, jo. Hej, a kde je ta druhá píčkovina, o čem se mám krejt já? Bam. Bam. Ah, to jsem to posral. Já jsem to posral! Neposral. Ne, neposral. Teda jo, posral jsi to, jako vždycky. Neposral. Ano, posral. Ne! Jo! To, ne, Uni, cože? Na, tak. A ty, tamhle na tu stěnu, ten svůj. Šikana forever! Ale já jsem si toho požil celou základku. Jo, smrde. Nebudeš se prostě bránit. Šikana! Ej. Musím ještě štěpičku. Máš malý jádro. No nic ale. Aspoň nevypadá jako koule. Ne! Chtěl bys, ty smrde. Čeká ale plno koulí, který nemáš. No nic. Tak... Ohle, že to máš jenom jednu kouli, ty smrde, jako mrdané. Troš hobo. Udělej si tamhle portál. Kde? No, tak kdybyste byli levej, tak by to šlo líp, ne? A pak tamhle. To prdel! Pohneš mi svoji prdelí, prosím. Jde to vůbec? Ano! No. Jedu! Tamhle. Ty idiote, tamhle! Of course! Nejde trepy! To tam mě přijde, to nejde třeba přiblížit si to, nebo já nevím. Ah! No, ty jsi tak chytrý. Jedu... Doufám, že tě jednou najdu rakovinu. Rakovinu? Jo. Čeho? Nevím. Něčeho, co koule nemáš, no tak já nevím. Lata! A drž hubu. Nikomu nezajímáš. Yes! Tak skoč už. Ser si. Ah, do píči, jsem to nebyl. Ho! Well! What? Jak to... Jo, aha. Of course. I never expected you to make it this far. To be honest, after your performance in the calibration test, I was ready to break down your cores and put them back in the scientific calculators I took them from. Jakých různých sperma. Ej, máš si to tlačítko, teď! Ej, bitch! What the fuck? Máš si to! Ne. Jo! Ty vole, teď! Ej, do piče, já tam nevidím, tak, tam udělej portál! Teď! Dělej! Ano, ano. Co? Ty jsi to uzavřel? Ne, proskoč tím. No právě, no, že ten červený mi zmizel od tebe. Co bude dělat? Tam je, ty idiot. Jo, on je jinde, otevři to. Aha, on je tady. Otevři to. Čus. What? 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 Jo, no, nevadí. Ach jo. Ale ten proud těch lejstů se mi vůbec nelíbí, a jakož vůbec. Ne. Hele, Doktor X. To znamená, že tady bude zakopaný poklad! Jdem kopat! Pak je to ten. Teď máme jenom portálový sportání. Wow! Holy fucking shit! Tam je takových věcí. O dva! Tady bude jedna! Oh. To je tak... To je tak motherfucking awesome. Jak ses tam ale... Jak se s nám... cože? Jo, takhle? Kde máš ten druhý? Jo, tak? Já tam to taky. Ježiši Krist! Taková brda. Takhle. Ty má... Ečum. Co to udělal? Co to udělal? Co to udělal? Aha. Pusa má radost. What the fuck? No ale počkat. Stejně, co já tady tím dokážu? Jo, čum, tady se nám... Když je portály, víš, takže tím dokáží se nám to neruší. Hej, hustý, hustý, hustý. Zmáš mi to, běž to zmášnout, běž to zmášnout, běž. Počkej, počkej. Jej. Rychle. A počkej, běž to zmášnout znova. Ej, shit. Běž to zmášnout znova, dělej. Bam. Do píče, já jsem to postral. Běž to zmášnout ještě jednou. What the fuck? Tak to mě teda trošku nasilo teda. Hey, I don't care. You don't say. Wow, tady nic není. Takových místností to mě poslal. Já jsem měl plánu tam vyskočit. Jak to, že to nejde? Ty jsi ale kretén. Ne. Já jsi hrozný kretén. Já se chci dostat, ty tam nejíš. Já chci být nikde nahoře. Nahoře. Jak to je to, zase budeme muset nahrávat 1,5 hodiny? A proč tady mám... Ale jo, tak za to nehněvej se. Víčo, 29 stupňů. Tady je takový horko. Je tomu tak hezky příjemně. Přemýšlím, že si ještě přitopím, ale... Cože? Přitopit? Proč? Nevím, mám rád teplo. Víš, co můžu dovolit? Mám rád teplo. Bůzna! Oh my god. Maši to! Smač! Smaši to tlačítko. A držu. Bam! Jak dlouho to vydrží? Nope. Aha, už mám nápad. Takže třeba na seru. Nope. Do piči! Yes. What the fuck? Co tady do piči děláš? Vypadni! Dobrý. Tady! Kurva! Asi to je portálu. Je! Jo! What the fuck? Přestaň! Já už vím, co máme dělat. My jsme úplný kreténi, hele. Ty budeš stát tady. Celou dobu budeš stát tady na té píčkovině. Jasně? Já mám úplně boží nápad. No počkej! Teďka mě nech to říct! Budeš stát celou dobu na té píčovině, až já budu nahoře, zmačnu to tlačítko, tady podle mě uděláš portál a ten druhý uděláš tady. Chápeš? Ještě jednou! Ty budeš stát celou dobu na téhle píčovině, někam se nahneš prostě! A jakmile já zmačnu nahoře to tlačítko, ty mi uděláš portál tady, tady a druhý portál tamhle. Chápeš? Jo, ne, to? Jo. Můžu? Tu. Já tam nevidím! Já vím, že jsi tak postex, ale já tam nevidím prostě. Hej, já to mám vymyšlený, čum. Ty to máš vymyšlený? Chápeš, že já tady musím... No nic, tak jo, udělej to teďka jak chci. Jsem nahoře, předělej to. Udělej tam ten portál! Já ho tam nemám? Pardon. Chápeš, že ty jsi ho tam ale měl, ale já tě ho asi musel přemazat, abych se dostal nahoru? No a já jsem se pak přemazal, když jsem spadl, když jsi skočil. Tak dělej. No. A píče. Jo. Co? To si snad děláš prdel. Čím kde jsem? A máš tady nohy. Au! Do píči, au! To nemusel, já jsem. Men! Počkej, to nemáš já. A já to nezmáčku. Ještě jednou, dělej to, udělej to. píčo, to není možný, ono se to povedlo. Fuck. Jo, já už vím, na čem bude spočívat ten level, ještě jednou. Budeme skakovat a budeme chodit a dávat. Ne, budeme se střídat. Tak začnu já, potom budeš ty. Tak jo, are you ready? Are you fucking ready? No. Tak jo, 3, 2, 1, jdu na to, skáču! Dělej! Dodej! Já jsem se neprefil, ještě jednou. Skáču! Stíháš? Jo. Jistý? Ne? Ano? Yes. Já jsem to dal. Teď já budu stát tady a ty běž teďka skočit. Wow! A pak nás obráceně, jo? Asi. A tak půjčí. Uiii! Co pak tu máme? Aha. Moment? What? Aha, tak to je krutý, on tam stojí ty portály. No v tom případě se podívej, co tam je. No, teď to hledám. Dej si tam. No, teď se dívám celou dobu. Hele, bože. Nic moc není. Tady vedle, vlevo od tebe je sklo prasklý, ne? Vlevo! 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 A tady je jedno. No to říkám. Ne. Čemu to? Bum. Konečně. Bum. Bitch. Co dál? No to já nevím, vy... Slez z toho! Ne! Fuck! Co jsi udělal? Co jsem tam udělal? Fuck yous! Fuck! Fucking yous to byl. Čím na tebe? No bezva, ale teďka... Tak ale až budeš tam dole, tak vyskoč z toho! Vyskoč z toho teď! Dostaň se z toho, mě fakt úplně sereš! Jo, počkej, já už vím, ne, taksinku. Jo. A teďka se zrušíš portály, jo. Dobrý, došlo mu to. Ne. To mě teda zabíjí, kam jsi udělal tu píčovinu? Já teď taky nevím, a on si ji zrušit? Ne, kde vidíš své portály? Aha, tamhle, to piče, to je nějak moc, to je ten červený. Já nevidím. Ta fuck? Já nevím. Jo, tamhle! Mějí písko. Vyskočíme na něj? Já. Čat. Nech si ty portály. I got a special idea. Ne. Žádný zase nápad. Tak. Co si myslíš, že to udělá? To znám prostě nastřídá jak schody? No, ale ne, že jak byl ten, ta místnost s touhletou píčovinou, kdyby se do ní šlo dole vejít, či víte, no? Tak. Horse. Cože? Jo, počkej. Aha. Máme taky nějaká sračka. Tak tam půjdu podívat. Well. Ty vole, to je tak debilní. Červen se mrknul až sem. Tady jsme byli. Aha, ono tady... To je prdel, co? Ne, není. Ono je to přitom takový jednoduchý. To je vždycky. Tak jo, ne? Ano, způsob. Nenávidím tě. No, taky můj způsob. Koukej. Děláme to samé, co jsme dělali předtím. Jdeme ještě jednou to celý znovu. Pojď. Are you ready? A jo. Ne! Vyskoč nahoru. Víš, co uděláš? Hej, Edor. What the fuck? Chceš jenom nasrat, nebo? Jo. No tam se dívej. Čum, teďka udělej tam pod sebe portál, tam dole! Ty tam nevidíš? A já co, ale? Ty tam nevidíš? Tamhle dole, zatím, za tou stěnou, jestli tam nevidíš. Není na to vidět. Počkat, já jsem taky kus debila. Seskoč dolů, seskoč dolů, seskoč, seskoč! Teďka, vyskoč z toho portálu, aby jsi nepadal do něj. No. Projdi. Ne, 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 běž doleva, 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 ano. Jsem? Jo. Oh my God! Tak a teďka si uděláš portály, udělej si tady, tady si udělej třeba oranžovej. Yeah. Udělej si tam oranžovej. Tak, teďka skoč do toho mýho, toho světle modrýho. A pod sebou ten červený. Jo. Uhej. Tak a teďka, ty máš rychlost, já si můžu své portály konečně zrušit. Tak. A ty myslím, teď musíš udělat tam ty píčovinu, nebo ne? No, já spíš nemám rychlost, že jo, takže já to nemám jak udělat. Aha. I'm fucking thinking! Ty bys to uměl, ty jo. Ty drž hubu. No já, právě já nemusím. Moment. To byla. Aha, já jsem to měl udělat jinak. Já mám nápad. Ne, my jsme to měli udělat tak, že ty proskočíš tím mým modrým portálem a jakoby pod sebe uděláš ten červený. Ne, já to mám jiný nápad, co? Určitě, co zkusím. Až se vrátím potom. Do prdele, jak se to nesí. Tak co máš za nápad? Jaký to ukážu? To já teď jsem jistý, jo. Teďka mu vybouchne počítač. Legionův nápad. Pane bože, kdy to už uděláš? Já si musím zorientovat, tak... A tak se neotáčí pořád. Co chceš udělat? Co hledáš? Tak? Já tenhle ten nevidím, Johan. Já tam nevidím na ten lejku, co potřebuji. Když se tady potřebuji... Dobrý, konec tvých nápadů. Tvé nápady dobro skončily. Teďka... Jdem, vylez, vyskoč, táhni, vypadni! Pojď sem! Kde? Kam? A seskoč prostě! Dělej! Ne! Hej, mě se to vrátilo. To je horší než Super Meat Boy! Pojď za mnou. Tak, a ty uděláš přesně to, co jsem dělal předtím já, teďka se jakoby prohodíme. Protože já tě to nenechám udělat prostě. Ty mě dělá? Ty si nezmáš! Ještě, že ho to nenechávám dělat celý. Udělej tam ten portál, udělej tam... Do piči, udělej tam červený. Já piči, já nevím kam prostě. Oh my god. Jestli třimáš to uvidím, na kameru si. Jseš tam? Já jsem se asi vám dělal. Takže bych ti oplatil to tvoje včerejší pomlouvání. No a dělat konci tak, jo. No, všichni to vědí, ale on to ještě neví o tom, že to všichni vědí. Já to neříkej. Tak, že... Ještě jedno! Takže na té trojku budu dělat červený. Ty se prostě zorientuješ v tom prostoru. Ne, že ne, ale prostě se tam zorientuješ. Jasně? Dávíš si portál na to, kde máš ten... Kde je ten portál, tak půjdeš prostě se podívat na druhou stranu, tam ten druhý portál uděláš. A uděláš tam červený! Jestli tam uděláš žlutý, tak tě rozkopu. Úplně totálně prostě zabojuju, vyhodím, všechno. Udělal jsi ho tam? Měl by tam být. No. Ale jako vážně nebyl. No ne ne. No ne ne. On tam je. Oh god. Tak ty tady už zůstaň. Nechoď! Jestli projdeš tou bránou modrou. Jestli tou bránou modrou půjdeš. Tak prostě tě rozkopu. Úplně zahrabu. Wow. Tak, pojď sem, vrať se. Kam? Zpátky, můžeš projít. Tak. A ty teďka vyletíš nahoru. Naučat. Ano? Vyskoč mimo ten portál. Skoč do tady toho, až budeš nahoře. Tak tamhle, jak je to prasklý sklo, bude to přímo před tebou, až tam skočíš, bude, jo, tak tam uděláš ten portál, ještě jednou říkám, že to bude před tebou. Uděláš tam ten portál. Ano, správně, Legione, jde ti to, jsi skvělý. Já vím. Ano, bezvadný. No, ale teďka to musí udělat ve stejnou dobu. Pojď. Ještě. Pojď sem. Jo. Are you fucking ready? Počkej. Tak. Takže. No. 3, 2, 1, teď. Do piči. Ach jo. No, to bylo na seriu. Já jsem se mlátil zhodou do hlavy. Jo, bylo to. Blue receives 4 science collaboration points. Dělej! Modrý vyhrává. Teda, počkej, jak to je modrý? No protože ty jsi... Vrať se! Ať se tam můžu dostat taky. Ale počkej, kdybych tady někdo mohl zrušit portál, tak... Ty ho nemáš kam dát? Ne, tady nikde. Já se zabiju, tak víš co, počkej. No, proč mi to nedělají? Teďka ho zruš, dej ho sem. Jo, můžu? Určitě? Jo! Dobrý. Tak a ještě jednou, až budu nahoře, jo. Tak by tam uděláš tu píčovinu, jo? Teďka! Ano. Zajímavý, prostě my jsme viděli řešení téměř od začátku. A děláš se to za půl hodinu. Ano. Další půl hodina oběhla. Lidi, doufám, že tady to je konec. Tady to je pro vás konec druhého partu. Co se změnilo od prvního partu? Legion musí umřít! Musí prostě umřít! Ale jde umře, protože je moc ceny. Ne, a prostě konec druhého partu, takže zatím čus! Jo! Čus! Vítáme vás! No si se prostě, když to řeknu hned za sebou.